she never know. Say we have the power, but this thing we touch the road. Tell them say we ready, click them and the cut she load. She don't know say we no regular, anything we ready for. Bet you never know, bet you never know. Nah go take no talk, I beg no pardon, that's for sure. Bet you never know, bet you never know. We are like the badness, we are like the globe. Bet you never know, bet you never know. We are like the badness, we are like the globe. Servus lidi, vítám vás na dnešním livestreamu po jedno livestreamové odmlce opět ze hry Shakes and Fidget. Jak je napsáno v názvu streamu, tak dneska opět dáme klasiku denní rutinu na obou mých postavách, to znamená touhu a mazlíčky, protože zbytek jsem už udělal, protože bych určitě na něco zapomněl, takže tyhle ty dvě základní věci si uděláme. A pak teda ctinej Loki asi tak po 3/4 roce na V45 se dneska bude podoučet k zemi. Takže, a samozřejmě se tím přiblížíme i k levelu 500, který na V45 se už netrpělivě vyčkávám. Zdravím Michalose, zdravím Vixiho, Eluxore, zdravím tě. Dobrý podvečer, o 3:45, kámo. Dobré odpoledne. Bajmaxi, zdravím, Peťo Kmete, zdravím, Václavu, Zicho, taky zdravím vás všechny. Nevím, jestli jste tady všichni, co jste toho. Nevím, jestli všichni z vás už jste si vyzkoušeli Altairu, ze které byl včera stream, ale rozhodně doporučuju, protože jsem ke konci streamu. Já jsem kámo, moje nadšení z té hry stoupalo v průběhu toho streamu, protože jsem furt objevoval nové funkce, které jsou tak strašně easy, ale které prostě nebo tak strašně jakoby dobrý, ale prostě tě jako málo koho napadnou, protože jako hodně z nich bychom klidně ocenili i v téhle naší slavný, no, v uvozovkách slavný hře Shakes and Fidget, ale bohužel. Playa společnost určitě s desítky miliony eur obratem ročním, tak prostě nemá mozky na to, aby to zkrátka aby pravidelně přispívala do hry updaty, které budou jako lepší než pozemku, který si odemčeš level 500 a pak ho vykosíš na koleni, ale dobré. Nebudeme si dneska stěžovat, rozhodně tím dneska nebudeme začínat, jdeme se rovnou pustit do té touhy. Máme exp event, což bude docela zajímavý, protože hlavně na V45 já se budu snažit balancovat samozřejmě svoji touhu jet na goldy, která je permanentní, s tím, že s tím, aby mě jako nepřetýkali žádný expy, nebo minimum expů, takže občas budu muset jít i třeba i trošku jako ne úplně 100% na goldy, ale to uvidíte. To je zase takový mini tutoriál, jak brát questy na vysokém levelu, ale věřím, že pokud máte level 500+, tak už víte, jak vybírat questy. Václav Zicho, nevím, jestli mě zdravil, každopádně zdravím teďka, Punkyehu, zdravím Malvichu, zdravím Kviskýku, čus, čus. Už jsi zpátky, už jsi dávno zpátky z Brna v Karlových Varech, že? Se teďka do Varů, nebo ne teďka, ale o prázdninách se do Varů stěhoval jeden můj spolužák ze střední, dobrý kamoš. Samozřejmě za holkou, protože kdo jinak by chtěl z Brna do Varů. Tady jsem si nemohl odpustit, my tady z našeho jihomoravského pohledu tak vnímáme. Maluju a do toho jsem si musel teď jít odpočinout, v pořádku, tak tohle je velký odpočinek, klikání touhy, to je absolutní šilec. Jo, já jsem vracel ten týden, kdy my jsme měli ten malej SF meetup, což už je taky tyjo, docela dlouho, takže dobře si pamatuju. Free, zdravím, čus. Koukal jsem, že jsi to taky docela hezky rozjel na Altairě včera. Mě tam kam normálně mě bodec natchnul nějaký divák, že protože já jsem se nakonec včera zdržel, jsem jel na jednu nebo dvě dýmky a nakonec jsme museli ještě vyzvedávat tabáky, projeli jsme celý Brno, tyjo, dvakrát, nevím kolik jsme najeli kilometrů, ale dost. A
takže jsem se vrátil dom asi až o půl jedné, ale dneska ráno jsem to odklikal a úplně jsem to tam zdominoval, ten server. Minimálně podle levelu jsem asi třetí nebo čtvrtý, takže za mě dobrý. A viděl jsem, že Free to tam naklikal už dneska první den, takže ale, no jejda, tady se někdo přepsal. Menší dáreček, když se nám blíží ty Vánoce a DRUNK stream XDDD. DRUNK stream XD. Co prosím, jak to přečet? Každopádně Mexikra si děkuju moc za stavečku. Dneska neděle a i kdybyste měli otevřeno v neděli, tak teďka je ve 3 odpoledne, asi ještě nemáte, takže ještě jednou díky moc. Výjimečně, samozřejmě vůbec to tady nebývá pravidlem posledních pár streamů, ale dneska já jsem totiž teďka přijel, protože jsme diagnostikovali, odkud mi teče chladící kapalina z auta a úspěšně diagnostikovali, takže jsem to tady se rozhodl připít. Tady opět žlutým svinstvem. Ale mám jenom jeden panáček, takže si to musím šetřit. Nemůžu to kopnout na ex. Dominiku, zdravím. 18. listopadu. No a my jsme ho měli ten sraz, myslím, 16. Jo, tak to asi kámo, nejlepší paměť mám. Já jsem posral star včera. Nechlastám, to je úplně jako na chuť. To vůbec jako není myšlený takhle, to je fakt vyloženě jenom na zapití, nechci říct úspěšného dne, protože úspěšný zatím moc nebyl, reálně jsem jako dneska skoro nic neudělal, ale minimálně to zatím není úplnej výmrt. Taky se mi to teďka stalo, blbá chladící kaplina, no já jsem se, nebo takhle, velice rychle já sám s pomocí Autofor jsem odhalil, že to naštěstí nejde do motoru, že to není nějaký těsnění pod hlavou, který by stálo Mylan, tam je jakoby ta práce. Ale že to prostě jenom někde kape. A dneska jsme s kamošem, co mi to auto prodával, s mechanikem našli, kde to kape. Takže je to nějaká prostě plastová hadička, která originál stojí asi 500. Takže pětistovka snad za práci, mělo by to být cajk. Kájo, zdravím, čau. Jsem to psal kamošovi. ten na to měl úplně legendární hlášku, všechny holky si teď zaspou uši, ale se starýma autama a mladýma holkama je jenom samý mrdání. A kámo, to je úplně v kostce, jo. V kostce, jak to je pravda v kostce prostě. Bujon pravdy. Ševíku, zdravím, čau. No jinak dneska samozřejmě neděle, takže se zase dostreamuju a jedu se trošku vysaunovat. Teďka ještě na tenhle víkend, na to mám ještě čas, ale od příštího týdne mám drceníčko na zápočty, napřed termíny samozřejmě, klasika vysokoškolská. Myslím, že nebyl jediný zimní semestr, kdybych neměl jeden předtermín, takže to chci dodržet i v tom páťáku, poslední, doufám, že poslední rok tady toho jakoby intenzivního studia. S vám říkám intenzivního, nevyluču, že se ještě na 4 roky zašiju na doktorát. Nám to někde teklo a mega se nám přehříval olej do nikdo nás to zastavit na cestě. No tak to je ten nejhorší, kámo. Právě to tak jako může unikat, ale pak třeba jedeš nějaký delší jako úsek, ta voda se ti zahřeje a jo, ty hadičky jsou plastavý, takže se to prostě celý roztáhne a začne to chcat prostě během cesty. A jako já jsem normálně mě tam jako palubní počítač blikal třeba, nevím, posledních 100 km, co jsem s tím najel. A já jsem si úplně říkal, a začalo to přesně v době, kdy bylo třeba minus 5 stupňů ráno, jsem s tím měl třeba ráno do školy, blikalo mi to a po 30 sekundách to přestalo. Říkám, dobrý, tak mi to asi hlásí, že jako ta chladící kapalina a i olej prostě fakt studený, že bych tomu neměl nakládat, což samozřejmě nikdy nedělám za studena. Ale ono jakoby se postupně oteplovalo a zároveň ten interval, kdy to jakoby zhaslo ta kontrolka, tak byl čím dál tím delší, tak jsem to pak šel zkontrolovat, otevřel jsem kapotu a ta expanzní nádržka na chladící kapalinu, kde máš prostě risku minimum a maximum a má to být někde mezi tím, tak já jsem tam neměl nic, takže naštěstí se mi jako nestalo, že jako rozhodně ani jednou tu cestu se mi nezačala zvyšovat teplota oleje, takže v pohodě, ale jako myslím si, že jsem to objevil tak jako že mi to docvaklo tak na poslední chvíli. Naštěstí auto je chytřejší než já, takže mě upozornilo dostatečně s předstihem. Měl bych dotaz, kde najdu bonus do cekovního portálu. Bonus do cekovního portálu, cekovní portál máš, že jo, tady. Od levelu, kurva, kde ho máš, já už ani nevím, kámo. Tady je cekovní portál, sady, už mám po postavu, mám splněný megadlovo, takže jsem se zmátl. A bonus cekovního portálu máš úplně všude, mají ho i tví mazlíčci. A je to prostě damage, je to prostě procentuální damage, takže tak.
Čakugi, jak se mám dostat svůj SF účet ze Steamu na normálně na net? Regneš se normálně na mail, nebo? Já jsem popravdě na Steamu asi nikdy nezakládal účet, protože všechny účty, které jsem zakládal, tak jsem založil, že jo, na normálně na webu, abych si pak mohl přes web, přes PayPal koupit houbičky hnedka po založení postavy, protože na Steamu je to komplikovaný, že to musíš nejdřív převést na Steam a pak až, no prostě je to voser totální. Takže ti nemůžu poradit, protože jako přímo na Steamu jsem asi nikdy, na Steamu ano, ale možná ani na Steamu ne, ale na Steamu jsem rozhodně postavu nezakládal nikdy, protože právě na tom Steamu se nedají koupit houbičky hnedka z fleku, takzvaně 300 z místa. Nám se začalo hulit z motoru a chladící kapalina byla rozprsklá po celém krytu na motor, ty vole, tak to vám prsklo fakt nějaký těsnění pod hlavou, ne? Ty vole, to. Naštěstí takovýhle brikule se mi klepu na dřevo, zatím nedějou. Akorát prostě občas sem tam něco praskne, něco přestane fungovat, takže to je kámo, ty tisícovka sem, tisícovka tam, ale najednou zjistíš, že prostě vole, bys do toho nasypal raketu. tak to prostě je, no. Ale jako, jakože představa, že jedeš, prostě seš třeba, nevím, 50 km od domu a 50 km od cílové destinace a teď najednou zjistíš, že se ti, vole, jako ručička teploty oleje začíná jako lízat tu 120, tak to pak nechceš, vole, to už je pak průser potom. A jakmile se ti to začne kouřit, tak to je konečná, jak svině. Z Jihlavy do Pardubic, to je tak 100 kiláčků, plus minus, no, tak je hodně nepříjemný. Co mi tady popadalo za epiky vůbec? Ty vole, to jsem si vůbec nevšim. To je ale dobrý krasavec. To je moc hezká zbraň. Mára má dobrou. A tíhle mají legendární, co? Ale nemají dobrý dospělý, čověče. No, myslím, že tuto zbraň pošetřím. Uvidíme, co nám padne ještě na legendární Dungeony samozřejmě. Ale tuto zbraň si myslím, že to bych mohl teoreticky zvažovat i na nějaký pomocníka, kdyby jsme měli nějakou velkou smůlu na zbraně při legendárním Dungeonu. Jakoby Švajdo, zdravím. Jde o to, že to potom po mně chce heslo, ale heslo na Steam nefunguje a při založení účtu jsem tam heslo nedával, když to bylo přes Steam. No i... Já nevím, jestli jsme se o tom někdy na streamu bavili, ale jako rozhodně já bych doporučoval, teď už pro tebe je samozřejmě pozdě, ale já, jako kdyby se mě někdo zeptal, tak doporučuji vždycky postavu založit přes web, normálně na e-mail, a pak až si ju regnout na Steam, protože to, vím, že to dělá jako brikule, no. To je mi líto, že máš takový problém, já nevím, bohužel ti teďka nedokážu poradit. No já spěchal do Prostěvaru, jak na schvál, kamo, ale ty vole Prostěvar. Já jsem nad tím přemýšlel, prostě bar by byl úplně super název pro bar, který je v Prostějově, ty vole, to by bylo skvělý, jakože ty Pardubice dobrý, ale ty vole, prostě by, to by úplně ten název lícoval ještě víc, a i tak se mi to líbí, kámo, se musím v létě stavit. No Ladimír, vždy zadáváš gesta na Steamu, aby si měl ověření, takže nevím, kde máš chyby, spíš se podívej, jestli máš ověřený účet, no, jo. Free technická podpora, v pořádku. Na Discordu myslíte, že bude návod tomuhle? Jako určitě nejseš první, komu se to stalo, takže předpokládám, že jo. Nevím, jak dlouho bys to musel hledat. Začal jsem to hrát zrovna, koupil 1000 houbiček a knížka padla až za 200. Cože? No kámo, to ti nevěřím, že ti padlo album za 238 houbiček. To jsi větší simulář než Démon. A Démon byl na tohleto specialista. A bylo to dokázaný. A nebo si jí založ na... Okej. Okay. Jako neříkám úplně to klikání statu není úplně smooth, ale dá se. Není tak hrozně jako obvykle. Dobré, zaokrouhleno máme. Hlídku v... Ježiš, já musím ještě hodit do kotlíku, co tam... 30 milionů expů, to nemůžu nechat válet po zemi. Oh, počkej, talisman, tohle je náhrdelník, talisman je tohle. No za 10 houbiček to teda rozhodně kupovat nebudu. To teda děkuju. Úplně ideálně bych jako... OK, to si vezmu. Pošetřil 5 milionků, krásně, a koupil to takhle. Easy business. To byl fair deal, 2,5 milionu goldu za 30 milionů expů. Cením, hodně cením. Hodíme se semka touhu, teda ne touhu, hlídku, do 10:30, to určitě dřív spínkat nepůjdu. A hodíme se tady teda mazlíčky, uvidíme se, nám to nalosuje nějaký těžký souboj. Abys dorazil, tak tady máš příspěvek na naftu XDDD. Já tak spíš potřebuji příspěvek na chladící kapalinu, protože tam jako ty chladičky tam liju víc než nafty. Ale děkuju moc za 50 korunek. Doufám, že... Ty vole, já prohrávám. Jak to, že prohrávám, když jsem měl, když mám mazlíčky na max a bodec měl 3400? To se mi nelíbí. Doufám, že mě někdo, že mě...
No, budu volat do servisu a doufám, že budou mít ještě nějaký termín před Vánocem, protože jako, že jo, prostě chceš mít, když už máš auto, tak ho chceš mít v pohotovosti a ne jako, ne, no prostě. Pořád ti to tak jako hlodá v té hlavě, že bys to měl vyřešit se možná nejdřív, teda minimálně mě. Já jsem na tohle docela zodpovědný, takže, nebo jako na všechno. Takže budu být, a hlavně si chci udělat tu fajfku. Vyřešeno. Všechno v pořádku. Ale jsem rád, že jsi to, ole, jsem zaokroulil na 4000 houbičkách, tak to je krásné. Jsem rád, že se to neděje jenom mě, to prostě. Starý auta a mladý holky, je to tak, je to tak? Jaký achievement teď schází za ty jakoby stinný podzemka? Za Horu Olymp, Hospodu temných dvojníků a Sluj příšer, kterou prostě nedá, kterou vole. Když jsi velký boomer, nebo ne, velký gamer a vlastně i boomer, protože už tady tu hru musíš hrát fakt jako totálně dlouho, tak dáš jednoho v tom Sluj příšer. Možná dva strovanky a zdal jednoho, takže to je pro mě docela směrodatný. Nejlepší na upgrade u Berserkera je síla, no na Berkovi chceš jít hlavně sílu, no. Za co dostal Demon Ban? Někdo mu klikl na nějaký soubor, normálně který se tvářil, myslím, jako doc, nebo jakoby textový soubor. Stáhl mu to do kompu nějaký vir, aniž by si toho všiml, který poslal tomu jakoby útočníkovi všechny jeho hesla a tento heslo na YouTube, nebo ty údaje na YouTube potom, to asi koupím, potom prodal a někdo tam na tom jeho YouTube streamoval nějaký kryptoskem a instantně dostal banán, no. Takže mu ten YouTube nejdřív jakoby hackli, společně se všema ostatníma platformama, kde měl uložený heslo, myslím, že i Twitch, a no a pak tam je dostreamoval krypto, no, nějaký kryptoskem. Demonko vždy, když základ na nebo postavu, tak než mu padl album, tak jo, 200 hub, já vím, že tak 50, 60, ale 200 je fakt přepal. Možná bych si to pamatuju špatně, už je to dlouho. Přetíral jsem červenou a na první ispenetra si se vůbec bílá nechtěla. No, to se asi nedivím, jestli zdával bílou jako na červenou, tak to bude chtít hodně vrstviček, no. Stínový sluj příšer budeme sem dávat ještě do důchodu, přesně, tak jak se říkalo, že tady to pozemko, třeba když přidali východ rost, takže tady to pozemko budou vzdělávat i naše děti a vnoučata, tak kámo, sluj příšer reálně budou vzdělávat naše děti a vnoučata, protože to je naprosto jako extrém, no. Tak, uvidíme si tady zase útočky na mazlíčky, tady jsem fakt rád, když vyhraju 4, tak je to nadprůměr, protože fakt je tady to hrozně vyrovnaný, je tady hrozně moc pořád ještě aktivních hráčů, který třeba ani nemusí jakoby nějak extra hubovat, ale hrajou prostě od začátku a na ty mazlíčky to stačí, no, když tady teda obrotlama a celkově jeho zemskému elementu jsem to dobře zavařil se svým ohňovým, ale tady už to bude těžký, jako se světlem, který je špatný element proti zemi. Ty vole, 5 z 5? No podívej, jaký gamer, haha, easy. Akorát ještě nemám přepsaný vyhlas, ale to čtvrtý místo by mělo platit. Pak to krásné, to jsem spokojený. Jsem rád, že se mi to povedlo takhle hezky do streamu. Mohli bychom trošku... Nějaký zahleněný dneska, shit. Mohli bychom trošku možná pushnout pozičku, než budu dělat touhu, uvidíme kam nás... tak to úplně... Takhle úplně pushování pozice nevypadá. Ještě mu dám jeden. Má hodně vítr... Dobré. Má sice hodně HPček, ale stačí pár dobře mířených kritiků a vůbec se nechytá. Teďka sfarmíme tady druida dvakrát, to by nás mohlo hodit na nějakou takovou jako desátou pozici. Uvidíme, kolik budeme ztrácet vyhlas na první. No, jsem desátej. Nunu abych ještě mohl dát, možná jsem si mohl vybrat někoho, kdo je trošku výš v té aréně. No, prostě to je tady. Tady je to jenom o kritikách. Dobré. Tři vrstvy, to bys možná byl ještě docela lucky, ale budu ti držet palce. Taky nevím, proč jsem neoškrabal. Asi, jako jo, no. Snaha ušetřit, jako chceš ušetřit čas a ve výsledku ti to trvá díl, než kdybys to prostě udělal poctivě hnedka od začátku. To se mi stává docela často s některýma věcma. Ano, o Vánocích určitě bude akcička. Na to bych se docela spolíhal. Tak zkusíme tady ještě Praga. Jednou. Ale ty vole, já tady proti těm lučišníkům, i když mají horší staty než já, tak ty vole, jsem fakt lama. Pojď! Dobré, easy. To je docela dobrá startovací pozice. Tak teďka uděláme touhu a uvidíme, kam nás to vynese. Ale mě chybí strašně moc. Strašně moc, Ježíš Maria. Samozřejmě, že první zase free, že jo.
Klasika. Dávám, že začínám mít pocit, že si to normálně necháváš vždycky to první místo do streamu, nebo nevím. A se vždycky děláš touhu chvilku přede mnou. A nebo jsi prostě nejlepší na serveru. Takže obecně. I to je možnost. Založil jsem si account na mezinárodní 60, co je docela rozdíl z level 280 na 30. Nemáš pro mě radu, počkej. Jakože ty jsi 30 a ostatní jsou 280. Hele, rada na začátek. Doporučuji se podívat na moje tutoriály. Normálně seznam videí je vytvořený. A to ti dá docela jakoby přehled od jakoby základech z těch různých mechanik typu pevnost, podsvětí, mazlíčci a tak. A rozhodně chceš brát prostě questy na XP, ideálně chceš mít Gryffindraka nebo aspoň Tigra. A to je takový jakoby rychlej tutoriál na začátek, no. Houbičky chceš vždycky utrácet jenom buď za toho Gryffa, anebo za touhu při eventech. O víkendech. Třídňová Vánoc, no jo, já jsem teďka v týdnu jsem objednával dárky, za jeden den jsem vyřešil všechny jakoby základní dárky a teďka už budu dokupovat jenom to, co mi padne do oka. Jo, podsvětí má třetí pack. A je docela dobrý ho koupit, pokud jsi houbičkář. Ty vole. Já jsem cheater, klasika. Hele, proč takový retardovaný questy, kámo, tady přetýká tolik expů. Co to je, vole, za... Buď, kámo, dostaneš totální shit quest, anebo, vole, desetiminutový, kde ti přeteče třeba jako 2 miliony expů. Hrozná rakovina toto. No, koupil jsem 2K hub, ale startoval jsem na V60 a víc jsem koupit nemohl, protože to pak bylo přístupné od nějakého levelu. Jako myslíš peky? No to asi jo, no. Jakoby vždycky můžeš kupovat velký... Hele, nikdy není pozdě na to koupit vozík. Ale je dobrý teda ho kupovat, když je akce 20% navíc. OK, tak tě asi jenom jí do nefarmí. Počkej, až vyberu v podsvětí tu píčovinu na touhu, ty vole, to skočí ten mi hlas. No jo, ale... To jako dostaneš, jakože... Jako na chvilku jo, ale to hnedka dostaneš po farmí, no. Přece jenom jako od Valhaly určitě. Dívám se na fotbal, ale jenom Kristýno... Hele, Kristýna Krátka, tu tebe už jsem tady dlouho neviděl a... Ty jsi mi jednou hrozně vyhlásila, že jsem něco sdílel nějaký fórum, ne? Tvoje, nebo nějakou webovou stránku, nebo něco. Na fotbal se dívám, možná si to pletu, nevím. Na fotbal se dívám, ale jenom když mám čas. Třeba včera jsem koukal, právě jak jsme byli na té dýmce, jak jsme koukali na Argentinu... Pomožte mi. Z Austrálii, a to bylo actually, to se mi hodně líbilo. Jako myslel jsem, že Austrálie bude hrát mnohem hůř. Ty vole! Ahoj! Já jsem David? Moc hezká! No tak jo, anebo že bych hodil tady na Máru Škváru? Protože, že jo, za chvilku je legendárko, takže úplně se mi tady nechce plejtovat tím vyhlasem, ale na Máru Škváru si myslím, že by klidně jít mohla. Nechám si to projít hlavou, samozřejmě ona je lepší i pro mě, jo, to nepopírám, jenom říkám, že nevím, jestli je vhodné měnit zbraň takhle jako krátce před legendárním podzemím. Jsem vlastně teďka udělal ještě auru, takže na legendárku budu mít ještě plus jednu auru, 48, a doufám, že ten level 502, no. Kvisíku musíš si je sundat před, ty boty si musíš sundat prostě než jdeš spát a mít je sundaný prostě v ten čas, nemusíš je sundat zrovna v tu konkrétní minutu. Ty řešíš dárky jakoby 23. Jsi dobrý střelec. já už aspoň takovým pro každýho, komu kupuju dárky, tak jeden dárek mám. Mám tak jeden na půl káhu, ale šetřím to jedna touhý a občas na nějaké podzemko, tak to děláš dobře, gulášku. Dík, už se mi objevila akorát výplata ve středu, není to časově omezené. Jestli to myslíš furt ten třetí pack, tak ten ne. Ale ty první packy, první a druhý pack jsou omezený levelem. Nechtěl bys si odnotit postavu na V1? Jako docela nechtěl, no, Robko. Jo, tak to si pamatuju dobře, Kristýno. OK, jsi to ty. Dobrá. Sleduju tě od roku 2013, teď už je mi skoro 30 a mám dítě. Wow! Jo, v roce 2013 mi bylo kolik, jo? Tak ještě jako 14 let a moc dobře si pamatuju ty cringe videa, který jsem tehdy točil. To byla jako hrozná rakovina. Od roku 2014 se to začalo trošku zvedat a až teďka jakoby od té čtvrtý série od roku 2016 to je jako reálně koukatelný při zpětným pohledu. Tak to jsi dobrá boomer. To jsi možná největší oldschoolerka celkově na kanále ze všech lidí, co tady dneska jsou. Nebo co tady možná vůbec jsou. Hustý.
Jo, chápu, jo, takhle, chápu, chápu. Už jsem pochopil ultimate. Level 572 na jednom starém světě? A, OK, a máš, jak jsi na tom statově? Jsi na tom líp jak já? 202 na 130? Nebo... Já jsem tam jel jednu chvíli, že jsem skipoval kalendáře, tak jakoby ty free levely z kalendáře, takže jsme na tom možná docela podobně, plus ty máš těch 10 levelů navíc, no. Macene, zdravím. Já taky letos až 23. budu řešit, mám pro každého pár a zbytek až... Kamo, co reálně koupíš 23. to jdeš jako, to je v tom comebacku, ne, že jdeš na benzinku a koupíš chladící kapalinu, hoši, kdo mi na Vánoce koupí chladící kapalinu, tak to kámo, normálně zvlíbám, vole, to teď nutně potřebuju. Jo, tak pro mě by se teďka našel dárek i 23. na benzince. Tento rok jsem začal dřív, takže už něco poobjednáno mám, ale vždycky ten čas utečení, to je pravda, no. To je pravda, já jsem si říkal taky, že to začnu řešit brzo a najednou koukám, ty vole, a začátek prosince. Takže myslím, 1. prosince jsem to objednával, že to jsem vyloženě dostal ten reality check, že by už to asi mě mohl pomalu objednat. Takže tak. Počet packů je cca 7. Jakoby, že když vyjedeš těch základních 5 packů, tak ti tam pak ještě naskočí jakoby série nových. Nebo? Já nevím, podle mě, není to tak, že vyjedeš těch 5 packů, ty to budeš vidět deep free, ty jsi teďka na novým serveru, nějakým jsem tě viděl, myslím. Jo, na nějakým určitě, tak nevím na jakým. Vyjedeš těch 5 packů a pak se to, jakoby automaticky tam naskočí další třeba 3 packy, anebo je to vždycky jednou za rok, že oni jako obnovujou tu možnost nakoupit packy, tak tady třeba vezmu jako úkol na XP, protože tam by mě fakt jako prolítlo komínem úplně hrozně moc XP. Já vím, že je otevřeno, ale to musí být strašný, jako po 23. Všude lidí jak sraček. Vyplatí se skipovat čas v dolu? Ne. Ne. Jako ve velmi specifických situacích. Ve zkratce ne. Markyně Kabáte, zdravím. Určitě jsem na tom hůř, jdu spíš for fun. Okej, už jdeš na XP? Jejda, tak to je vidět, že jsi velká oldschoolerka, protože mám do 570 na XP. Nedoporučil bych ti to. Dobrý, no, tak jako co koupíš v Globusu? Nevím, no. Zase tak časově vytížený ani přes všechny zápočty, zkoušky a voloviny nejsem, abych nemohl ty dárky objednat aspoň trošku dopředu. Já mám největší problém s tím to vždycky vymyslet, já jsem úplně marný. Já vždycky, teďka jsem se ptal spolužečky, že... Co mám jako dárek pro ségru? A ona, tak jako parfém, to je takový dárek, který si stejně jako ženská musí koupit, nenatkne, neurazí. A přece víš, jaký má parfém, a já úplně, jak to mám kurva vědět. Jakože určitě ho má tady bez, jako prostě ze skříň, jo, mohl bych se kdykoliv víc podívat, ale... A pičo, jak bych to měl vědět? Jo, čau Zuki, jsem to zapl, víš co, jsem ať tím, jsme byli diagnostikovat chybu na autě, tak jsem to radši zapl. Trošku dorovnat stav. A hlavně teďka další dva týdny budu totálně drtit zápočty a předtermíny, takže to teďka bude jaký slabý, no. Tak když ta hodinka byla, tak jsem to samozřejmě zapnul, že jo. Nejseš na... Počkej, fakt ne? Já jsem tě viděl v aréně někde na nějakým serveru teďka. Ale samozřejmě nemyslím V45. Kurva, co to bylo za server? S35! A? Nekecej, že tam nejseš. Možná ne, ale... Myslím, že to byla... Tam jsem hodnotil ty postavy přece na jednom streamu. Myslím, že tam jsem tě viděl. No jasně, nekecej. Nejsem zase tak blbej. Ale chápu, že to není úplně nový server, no. Takhle hraju na V60, jsem na V61, ale na V60 a jsem na V61, nice. Ale nemám skoro žádný drahokamy, protože furt padají na sílu a já jsem lukař. No a nakolikát se máš, když jsi na V61, tak doufám, že máš pořád úroveň dolů na drahokamy na jedničce, protože jestli ne, tak jsi to jako prokaučoval, no, docela. Však v pohodě, že jsem ti cínkal, aha! What? Já si koupím asi jenom vodu. Koupil bych si ice tea, ale z nějakého důvodu mají v Tesku akorát půl litrový, takže si koupím jenom vodu. Jo. Jsme včera byli u Aladina na dýmce a dal jsem si tam pár píveček, takže už
tenhle ten víkend, až když jsme měli rodinnou oslavu, takže tenhle ten víkend už si nemůžu dovolit přijímat zbytečné kalorie ze sladkého pití. Ale koupím ti cokoliv, jestli chceš, klidně jestli chceš Mountain Dew, tak ti koupím Mountain Dew, když je to naprostá rakovina. Ne, já to mám jen na vibrace. Ty už nehraješ na 35C? Aha, ok. To skončil stejně jak donátor, ten to dokonce smazal. Malvichu, zdravím. A, bože, vy jste tady vlastně celou dobu, jsem myslel, že teďka přišel. Dobré, nic. Čest práci, Pavloušku, zdar, čus. Dneska, máš volno, doufám, že jsi to nezapnul někde v hospodě. Jen streamec. Aha, tak ty máš, když máš level na drakem level 7, tak to zprokaučová. To jsem neviděl můj tutoriál na pevnost. Jak je to možný? Kámo, však má 20 000 zhlédnutí, jsem myslel, že už to viděli všichni. Pořád se najde někdo, kdo to vždycky zvrtá. Hoši. Hele, když jsi level 134, Bertíku, tak bych si vybavil bych pomocníky ve věži jakýmakoliv itemama i prostě na jiný staty, který jim úplně nelícujou. Dal bych full drahokami na všechny pomocníky a pak bych to hnedka rašnul ten důl na desítku, abys měl podsvětí. Takhle to já většinou dělám na serverech, kde úplně tryhardím. Což jako nevím, kde jsem naposledy tryhardil. Možná na speed serveru asi, ale tam to bylo úplně jiná situace, že jo. Tak. Normálně mám za touhu tak třeba 750 milionů goldů, teďka mám 710. Buď je to tím, že je jako XP event a já jsem bral nějaký questy jako víc na XP, a nebo je to tím, že jsem dement a streamuju a nezvládám dvě věci naraz. Tak jo. Čím to asi bude, Davide? Necháme posoudit publikum. Došel jsem na balici cigára, tak jsem to proce zapl, pak jdu na fotbal, jasné, okej. Okay. Dneska hraje, myslím večer Anglie a před teďka ve 4 hraje Francie s někým, s kým by mohla hrát Francie, já už nevím, kdo tam postavil v těch skupinách, to je takový brikule teď letos, nebo to v těch skupinách jsou takový brikule, je fakt jako, občas se to jako vole, jak může Korea nebo Japonsko, nebo co to bylo postoupit z prvního místa ve skupině, ve který je Německo, to fakt nechápu. Myslím, že to říkám dobře. Jak říkám, koukám na fotbal, ale jakože úplně tabulky si nepíšu, protože mám to teďka docela hektický. S Polskem, ano, jsem věděl, že to je nějaký průměrně dobrý tým, nebo jakoby možná lehce nadprůměrně dobrý tým. S Polskem, přesně jak. Anglie, Senegal. Já jsem si přál ve finále Argentinu proti Anglii, ale pokud ty týmy jako budou vyhrávat, tak se střetnou už v semifinále, no, takže nevyšlo to. Moc dobrý, Čučo. Yes. No tak gulášku to už prostě posral, no, tak budeš muset prostě... Budeš žít méně drahokamů a... Bude ti trvat díl, nebo budeš prostě mít třeba problém, že 3 dníky nepadne žádný na tebe, no? Se nedá nic dělat. Tak nakonec třetí. Počkej. Nakonec první bych řekl. Minimálně podle vyhlasu. Nesfarmil mě někdo? Já jsem píčus. Já jsem byl první a prohrál jsem souboj za XP, ne. Fuck my life. Ne, nebyl jsem první, byl jsem druhý podle vyhlasu, dobré. Ztratil jsem maximálně 200 vyhlasů, to znamená, že jsem měl, a jsem teďka někde mezi, no, dobré. Tak druhý jsem byl, o pár vyhlasů za free, pohodě. Argentina je marná? Není, včera hráli dobře jak svině. A Austrálie taky, ale včera se mi to líbilo ta hra. Rozhodně bych neřekl, že je marná, to určitě ne. No nic hoši, já bych začal s těma pozemkama. Mělo by to být dneska 900 milionů expů pro nás, snad. A plus tady mám teďka tyhle ty expy, plus tady mám free level za pár dní. Takže doufám, že level 500 bude na začátku legendárního dungeonu, abych mohl být ten level 502 z Doja hrdinu. A pak budem protáčet Epicando. Abych možná ještě mohl pořešit tu zbraň, co? Hele, hlasování, mám tady zbraň, která má super rozptyl, ale za chvilku je legendární dunk a nevím, jestli se ji vyplatí prostě měnit teďka. Možná jo, ale že bych na ní nedal víc, že bych na ní dal tolik vylepšení, a nebo ji můžu hodit na Máru. Mára má sice jako legendární rozptyl, ale ta zbraň už je jako hodně postarší, takže navíc bych tam mohl vyměnit nějaký drahokam. Takže doufám. No nějakému tam hodím určitě.
To je 13.50. Na Máru, že jo? Já si myslím. Dobré, děkuji za radu. Takže tady runu nepotřebuju. Podívám se ještě. Tohle je oheň a tady druhej je... Je tady někdo druhý? Jo, tady. Chlad. A pak bude myslím blesk, takže runu potřebuju. Bude chlad a pak je tam ten had z... nevíte, mohlo by se mi prosím najít... Podívej, to tady možná uvidím, ne? Tady ten had z Midgardu, nevíte jakou... Tady myslím bleskovej, ne? Tady ten Ymir je oheň a tohle to je blesk. Mohlo by se mi to prosím vás najít, abych viděl, jakou runu si tam mám nechat? Jo, já jsem si dneska mám takový hektický den, tak jsem si potřeboval trošku zlepšit chuť a náladu. A jeden panáček vajíčňáčku, nikdy nikoho nezabil. Ani neožral. Ymir je chlad a had je blesk. Jo, tak to si myslím správně. Tím pádem vyměníme runu. Jasné. Tenhle ten drahokam teda můžu vyjmout. A dám mu tam nějakej rozumnější. 1350 dostaneš. Tady máš na guláš. Tak, 6x vylepšíme. A očarujeme. Neočarujeme, ježiš, já jsem takový retard. Prosím, goldy nebudou? Jak bych mohl získat, kámo, 3 miliony goldů? Já nechci kupovat Gryfa, já mám Gryfa zarovnanýho s Elíkama. Já nechci kupovat Gryfa, prosím, ne, jak mám získat goldy? Do prdele. V aréně 3 miliony, to asi úplně co? To říti. Had je blesk, dobré, v pořádku. Kámo. Nechci prodávat Epic. Tohle je jenom 1 200 000. To jsem posral, ježiš, já jsem takový dement. Gamba. O, důl, easy, Malvichu, díky. Hoho, tak to se vyplatilo ty dvě houbičky. Kámo, 1482, no tak pojď sem, to jsem tomu Márovi možná mohl dát i lepší drahokem. Easy business. Krásný. Počkej, ale to nevyřešilo můj problém. Do prdele. Skořávkáře. To ne, skořávka, ale jo, vole. Dáme všechno na nejistotu, vole. Počkej, kolik potřebuju? Takhle potřebuju. Let's go. Tak kde bude, hoši? Kde bude? Nějaký tipy? Ne, all in. Nepotřebuju all in, mě stačí takhle. Nějaký tip? Levá je takový docela výmrt. Docela často bývá uprostřed. Pravá tu moc nedávám. Dáváš levou, jo, free. Malvich radí mid. Pravou, ty vole, pravá tam není sympatická. Mid. Levá. Prvá, co je prvá? Prvá je levá nebo pravá? Levá. No tak pojď mi. Dobrý tip, hoši. Nice. Hodně nice. Tak jo, tím pádem jsme vybaveni a jdeme na to. První tady Luciuse, protože na toho bych měl mít tak jako 0,5% šanci, takže... jo, jenomže, počkej vole, jak to, že to byl kryt, jak to, že Mára vůbec nepřežil? Jo, dobré. A já dvě stejně nepřežiju. Blbý je, že nepřežiju ani kryt od něj, no, moje jako taktika na maximální inteligenci... Nevím, no. Kámo! Fuck. To byl dobrý pokus jak svině. A myslím, že bych... Ne, já myslím, že přežiju dvě. Nebo ne? Když dá nízký roll. Těžko říct. 54 mega, to bych mohl přežít úplně v pohodě. What? Kámo! Buď! 0,5% šance. Ale... Zapomněli jsme opět zatrhnout tlačítko, nejlepší mák v historii univerza, takže... Dlužíš mi pivo? OK, tak až se vrátíš do Česka, tak a bude se dát, tak ti koupím pivo. Hodně nice, tak to jsem nečekal, že to bude tak rychlý. Easy business. Uložil ses, že jo? Tady někde, ano. Lucius čisté krve, tak ukáž, jako protivníci, pomocníci vzali úplně nesmysl. Bert krásný 3 kryty, to jako hodně cením. Mára dal 2, že jo? Ty vole, Mára dal jenom jeden.
OK, ale za to pořádnej. Kůň Uno teda nakonec taky jeden, ale za to pořádnej. A já jsem tam teda nějak došoural, no. S tou svou zbraní, která nemá absolutně žádný rozptyl. Hodně v pořádku. Hodně v pořádku. OK. Takže to byl Lucius vážení. A teďka... had z Midgardu. Miloučký mazlíček je asi tak jako 0,01, takže to je tak jako, možná po legendárních dungeonech to půjde, uvidíme. Černou čarodějnici rozhodně ne, já jsem to vlastně neukázal, já jsem tady dal nedávno tady toho podnorýho podvodníka, 8miliardovýho HPčkovýho, toho jsem taky chtěl povinovat na streamu, ale myslím, že jsem dal nakonec na free pokus. Nebo jsem nějak vyraplil a dal jsem mu na pár houbiček a hnedka po něm byl vlastně nějaký kovář, který jsem dal myslím na první nebo na druhý pokus, takže krásný 850 milionový kryt na závěr a zbraň, která se rozebrala za hodně jak svině. Takže tak, jsem vás zapomněl updateovat, takže to dělám teďka zpětně. A tím pádem teďka Loki, rozhodně tam ta šance je menší, tam je myslím 0,3%. Takže hlavně tady je prostě, tady je extrémní problém to, že já mám extrémně málo HPček a Mára prostě nepřežije. Já už jsem se bál, že ho dám na kámo na první pokus, nebo na druhý, to by byl docela extrémek. Neuvítal. Oheň, výborně, jsme připraveni. Level 500 hype, tak to myslím, že terov.cz, to si myslím, že úplně neklapne. Jinak samozřejmě připomínám, jenom jednou dneska to připomenu, že pod tím streamem je tlačítko lajku, který rozhodně můžete dát, pokud se vám stream líbí, takže děkuji za vaše cenné lajky. Vlastně, že bezcenné lajky, protože lajky je zdarma, ale já je ocením. Klasický 0,5%, přesně tak, kámo. Hele, jestli toho Rockyho dáme třeba nějak jako za hodně levno, tak pak můžeme zkusit tady tu živou armádu, na kterou mám třeba 0,1 a dáme třeba 100 houbiček a uvidíme, jestli to půjde nebo ne. Kamo? Půjč! Ty vole, úplně jsem sevřel půlky z toho, jak jsem zařval. A byl to dobrý roll, kdyby tam byl, vlastně dobrý roll, byl to normální roll, protože tady ta zbraň neumí dát dobrý roll, ani špatný. Ale kdyby tam byl kritik, tak by to myslím vyšlo. Myslím, že by to vyšlo. Rychlým výpočtem. Loki na hrad? Toho by nikdo nesasadil, nikdo by ho neporazil. Čau, do jakého levelu bys doporučil jít na goldy? Od levelu 430 až 435 hrbe. Pokud nejedeš žádný dungeon stopy a podobný tryhard taktiky, tak kolem levelu 430 si myslím, že to je ideální. Takový nejlepší poměr, kdy jakoby už nedostáváš úplně ranex expu. A zároveň začínáš dostávat relativně solidní množství goldu. Teoreticky můžeš jít třeba na XP až do levelu 450, ale pak už jakoby ta tvoje postava je jako horší v poměru ke svému levelu a pokud vyloženě netryhardíš na nějakým novým serveru, tak si myslím, že 430 je úplně ideální místo, kdy switchnout na goldy. A Dominiku, seš mák? Jo, seš mák. No tak, vykliknout okřídle nějak, nahodit elíky na obratnost, nahodit zbraň na inteligenci s legendárním gemem a jedeš bomby. Samozřejmě musíš mít, nebo ideálně je mít na všech protivnicích co největší rozptyl. A mám teďka nedávno o tom vyšlo video skinny bossové 3, dlouhá řada idolů, tak se podívej. Dal jsem tam, jako myslím, na moc příjemným levelu, hlavně v porovnání s tím, jaký jsem měl staty, takže určitě mrkni. Budeš mít v plánu hrát Altairu pravidelně? Tegrte, jo. Jo, ten první den je třeba jako hektický, ale to bývá hektický i na Shakesu, ale vlastně teďka, když se ti tam dobije prostě 1000 energie za den a prostě uděláš tam pár věcí a tím to jakoby hasne, tím chci říct, ne že by to bylo špatný, ale že to není úplně jako časově náročný, krom toho prvního dne, tak mám v plánu se tam každý den přihlásit a poklikat si to. Nevím, teďka na tom beta serveru třeba ne zas až tak jako striktně, ale až bude novej server, tak určitě. Jakože fakt musím říct, že ten včerejší stream mě mega bavil, to bylo super. Rozhodně víc, než jsem čekal. Kámo, 500 milionů můžu vzít? No podívej se na něj. Jenom, že nesmím dostat kritika, že?
Dáme tam do 2700 a pak když tak polechtám enter, kam ale. Když přežiju tu jeho dvou ránu, tak to může být fakt jako, fakt jako můžu vzít totální jebu. Jo, no, tak to jako s runama, to, když nemáš full runy, jak to je velká bída. Tam toto je asi pozemko, ve kterým to nejvíc poznáš, tam prostě potřebuješ ten maximální damage. Nehrál nějaký privát? Privát nebudu už hrát nikdy, kámo. Jo, priváty, to je tak jako rok 2016-17, ne? Možná ještě předtím. Já jako uznávám, že ty videa mají nesmysl zhlídnutí z toho období, ale reálně teďka by nikoho už to nezajímalo. Jako ne, prostě ne. Nevím. By to fakt bylo v době, kdy... Ahoj. To bylo v době, kdy hodně hráčů, že jo, bylo podobně třeba starých jak já a úplně jsme si nemohli prostě dovolit tam posílat, nevím, 3000 hub měsíčně. Někteří z nás třeba já se nemůžu dovolit ani teďka, ale who cares? Ale teďka prostě, jak ta komunita už dospěla do té fáze, kdy si prostě jako, kdy si většina lidí už jako vydělává, nebo aspoň jako příležitostně, tak už prostě radši prostě hraješ ten Ofico server, privát nikoho nezajímají. Jako asi existují, ale ty vole, to nehrajte, to je úplně zbytečná ztráta času. Co si radši zahrajte Altairu, ty vole, to je mnohem lepší. Když už mu ti pomocníci vezmou prostě po tu 500 000 000, tak já to nějak totálně zazdím. To je velmi nemilé, Emile. Dobré. Přestal mě bavit právě, takže zkusíme... Nebo dám tady teďka ještě takhle 3 pomalý houbičky. A poštím rám ten enter. Zatím dobrý. Když to dáme do 2500 houbiček, tak vyhraju nad statistikou. Takže to je můj cíl opět, jako vždycky. Ale samozřejmě se může stát, že se mi vrátí karma z toho Lucifera. Ne Lucifera, kámo, proč to furt tahám Lucifera, Luciuse. To je pravda, no, navíc ta hra, když máš houby, tak je rychlejší než některý priváty. To je velká pravda, to je dobrý připomenout, ale samozřejmě tam je ta podmínka jako když máš houby, no. Dobré. Přemýšlím, kolik si potřebuji nechat houbiček, abych měl... Aby mi to vyšlo na legendární podzemko. Legendární podzemko bude za 18 dní, že? Thinking. Ještě můžeme jít vlastně na S15, udělat dobrou útratu a protočit si tam nějaký hodiny navíc. Mám jich jenom 22 tisíc, tak můžem protočit dalších pár tisíc. Ne, že bych je někdy potřeboval, ale víš co. Kámo, nechce se mu vůbec. Byl tam jako pokus, kdy mu zbylo 50 mega, ale to je prostě hrozný. Já fakt, počkej, mám tady ještě uloženýho Odina, nemám, co? Jsem docela retard. Fakt nevím, jak dlouho tady ten Loki je, ale to je fakt jako, fakt to je jeden z největších jumpů tady na, jakoby do levelu 500. To je naprostý nesmysl. To je úplně jako, fakt si nemůžu vybavit, když jsem dával naposledy toho Odina, nevím něco, tak se to vyslovuje určitě, který je myslím pátej, nebo Thor je čtvrtej, Odin je pátej. Procent na sundání je 0,3, takže tak jako do 300 pokusů by podle statistiky měl padnout. Lucius padl velmi rychle. Ale tady teda bohužel statistika ukazuje, že na ní něco bude. Co si myslíte o hráči Fake Kola na V58 za 4 měsíce serveru má Dune na level 65 a není to Němec, ale Čech? No, to je tak minimálně 25 úrovní, teda sorry, 45 úrovní skipnuty, každá za 2200 houbiček, 100 000 houb jenom v dolu nad drahokamy. Já tleskám.
K tomu lze předpokládat, že má i pokladnici max low, protože nad úrovní dolu 50 je rozhodně už pak jakoby výhodnější mít víc místa, aby se mohl házet víc itemů k čarodejnici, takže... Jo, tak to bude rozhodně to bude šesticiferný počet hub, spíš bych řekl jakože přes 200 tisíc hodně. Na 121.63, no jo, ale já jsem gamer, ty vole. Však už jste viděli, že jako šance tam je jako obrovská, jo, tam prostě pomocníci vezmou pod půl miliardy a já tu půl miliardu prostě můžu vzít. Akorát to musí trošku sejít, no. Kámo, teďka, dva kryty, kdybych dal, což jsem nedal, ale... Kdyby se mi tohle stalo a neměl bych očarovanou tu zbraň na Márovi, tak by byl fakt nasranej. Ale jako udělali jsme to. Udělali jsme všechno, co bylo v našich silách, proto aby jsme eliminovali, nebo zkrátka, aby jsme se překlopili na tu správnou stranu při zdolání Lokiho. Takže víc už toho bohužel udělat nemůžu, kromě jako nasazení dalších drahokamů, ale ty já si pak chci vytáhnout ty starý napomocníky o legendárním Dungeonu. Jako jestli jsem 200 houbiček čekal na tady tenhle ten pokus a teďka budu dalších 200 houbiček čekat na další, tak to bude velký reality check. Ale jako dal bych ho velmi rád, protože za ním je ten Ymir, který ho dám v podstatě hnedka, určitě, mám myslím 10% nebo kolik, takže to je 6 milionů expů, který tady hrajeme, ty se rozhodně budou hodit před legendárním Dungeonem. No tak, kámo. Jedu. Ty vole, to vřiti. Tohle zatím nejde úplně podle představ, no, co si budem. Jaký máš názor na to nejnovější skinný podzemí? Myslíš, jako to poslední úplně, to nejnovější, za mě to docela dobrý, jakože ta světlá část by mohla být trošku těžší, hlavně jakoby víc odstupňovaná, aby se to prostě nevykosil hnedka po odemčení celý, já jsem to na V45 se vykosil v podstatě bez problému, ale a ta stěna mi jako nevadí, že je jako extrémně obtížná, protože aspoň jako vysoký levely mají nějakou motivaci, proč tu hru hrát, takže nějakou další motivaci. Takže on na těch vysokých levelech, jako když už máš jako všechny doly na max a mazlíčky max a všechno, tak už fakt jako není moc co dělat, takže za mě jako úplně v pohodě. Aha! Ahoj! To bylo rychlý, toho jsem ani neviděl. Nechali jsme v něm trošku víc hub, než by pravila statistika, ale hold, někdy se to vykompenzovat musí, no. Tak se podíváme, co bylo potřeba k tomu, aby jsme ho zdolali. Kámo, neříkej mi, že... Wow! Já už jsem si myslel, že Bert skončí s nulou. Jasně, Mára prostě víc udělat nemohl, to jasné. Byla Kunigunda MVP tohoto souboje? Dozvíte se na konci pořadu. Ne, byl jsem to já. Krásný, kamu. 310 mega crit, moc dobrý. OK, tak to bylo v pohodě. A teďka tady máme teda Ymira, který je... Chlad, taky chlad, OK. Myslel jsem, že oheň, ale dává to smysl. Takže... Ty vole. Dobré. Tady by měla být úplně v pohodě šance kolem 10-15%, je to Berserk, takže možná uvidíme nějaký absolutně legendární crit ode mě nebo od Marka, ten nebyl vůbec legendární, to bylo, nevím, myslím, že to je Berserk, jo, jasně, že to je Berserk, vole. No, už jsem si myslel, že ho na ten crit vypnu, kdybych měl zbraň s větším rozstylem, tak by to bylo rozhodně reálný. Jako skinný některý ty skinný pozemka vypadají relativně dobře, že vyloženě prostě se ti nestane, že bys ho odemčel a celý zdolal, ale většina těch pozemek je prostě blbě nadizajnovaná. Absolutně tragicky, no. To poslední pozemko, říkám, je relativně v pohodě, hlavně ta stěná část mi přijde fajn, ta světla by mohla být obtížnější trošku, nebo se odemykat třeba na levelu 450, ale hlavně to třeba to dojo hrdinu z dětství, to je naprostá rakovina, jako. Že ta stěná část, ji prostě zdoláš na levelu 500 a hnedka ji prostě zdoláš v podstatě se 100% úspěšností, to nevím, který chytrák tohle vymýšlel, ale... Jako... Zatím dostávám docela čouda. Připadá mi to jako když bojuju proti Freemu nebo Shinuovi v aréně. Rozhodně nic dobrýho. Krisino, zdravím, ty krásu, ale ty jsi tady taky dlouho nebyla.
Ty se zdušovala, Kristýno, já si to pamatuju, se zdušovala, že přijdeš na sraz hráčů a ani ses neozvala. To bylo teda zklamání. Tak jsme neviděli žádný legendární kritik, byly to dva úplně obyčejní kritiky, který stačili na zdolání Ymira. Dobrá tady. No a teďka tady máme pana Final Bosse, takzvanýho Final Bosse pro mágii v tomto pozemku, protože ti dva berkové na konci, Shooter a tady ten Vlk Fenris, nebo jak se jmenuje, taky jsou úplně v pohodě, ale had z Midgardu rozhodně není. Jo, jmény zadarmo, však právě proto jsem byl ochotný do toho Lokiho dát relativně tolik houbíček před legendárním podzemkem, protože je to prostě 600 mega expu, no. Tím pádem, level 497,5 skoro, jo, v podstatě přesně, dalších 300 mega expu bude za tohleto, další level up bude za tohleto, takže ve středu budu level tak 498 a budu mít 1,3 miliardy expu. Takže level a čtvrt mi chybí do levelu 500 a budu to chtít dodělat prostě před legendárním podzemkem, což mi vůbec nevychází, to nestihnu za 15 dní nebo kolik. To není dobrý. To znamená, že buď budu muset čekat na další free level za 20 dnů a to legendárko budeme na V45 se pojedeme až 27. a 28. Což je jedna možnost a druhá možnost je, že sundám ještě nějaký podzemko. Ale jediný, na co bych tady měl aspoň jako fakt 0,1 šanci, je tady zatím živá armáda. Dáme tomu třeba jako 10 pokusů, ale to bude fakt jako tragédie. To fakt nebude dobrý, to by musela Kunigunda vzít prostě nějaký naprostej přepal. Jako on mi dává na jeden kritik, no to je prostě v hajzlu. Chtěla jsem prýst, ale nevydala nakonec, taká ty fucká ženská výhovorka, že ma bolela hlava. No jo, ale ty jsi ani neozvala, že nepřijdeš. To je jako, kdybys nepřišla, ať už jako jakýkoliv důvod, tak bych to pochopila, ty jsi ani nenapsala. To byl smutek. Vixi, nemám Instagram, nemám. Entře, zdravím. Čau. Ja. 300 mega? To nebylo úplně špatný. To nebylo vůbec špatný. To byly tak dva další kritikují gundy, kdyby se dvakrát vyhla. A dala teda o dva krity víc, ale... Vzhledem k tomu, kolik beru týhletý armádě normálně, tak... Jebeky. No, o 2 mega, kámo, to ne, to je bolest, to je hrozná bolest, tvoje mák, ale taky umí vzít, to není úplně marný, ale jako fakt bych to nechtěl zaučit prostě za 400 hub. Zkusíme párkrát a uvidíme. Kolik tak krystalů se ztrácí při vylepšování a následně rozebírání tému? 3,4%, myslím, že to je úplně přesně. Tak za to se ospravedlňujeme, na budoucí to vyjde, alebo možná přijdeme len tak do Cloud Club, ale jako tam jsem docela často, no, ale bohužel teďka teda minimálně do konce roku, fakt toho budu mít hodně, takže se tam asi ukážu třeba po nějaký zkoušce nebo zápočtu, ale teďka to bude takový slabší, no, s tím, s mojí účastí. Mega? Vážně? Vážně, hro? Come on! Pojď ještě tady toho jedno... Ježíš, to by bylo... Ty vole! Jakože nevím, jestli jsou to jenom jebejty, ale jako dávám ho v podstatě jako líp jak Lokiho. Jako častěji mu beru třeba pod 20% HPček, takže... Teoretiše šance. zdoláváme tady stejný pozemka, teďka asi poslední pozemko, na který mám šanci, takže nic extra se neřeší, takový typický brikule, nedělní. Nic, pojedu do 2200, víc ani rana, ani jedna houbička na zmar, uvidíme, jestli zatím živou armádu udělám už neživou armádou,
A tady si tak 5-10 minutek, protože pak už bude, když vlastně na tu S15 ještě můžu jít protočit pár hodin, tak možná ještě jak třeba do 25. Vojto, zarec, neříkej mi, že jsi na cestě do Brna, těmi to vychází vždycky. What? Vojta přijde štěstí, kámo, let's fucking go. Tak to jsem absolutně, what? Wow, nice. A zbraň do toho. Hlavně, že jsem mu teďka vyměnil, že na toho máru. Pojde, dá se rozebrat za hodně, pojde. No tak show me. Tohle jsem teda, a toho Lokio si chci uložit, yes. Lokio si chci uložit. Nightmarisku, zdravím, čau. Hoši, jak to jsem, to je velmi nadplán toto podzemko. To je opravdu velmi nadplán, mára dva krásný kryty. Čučím. Kunigunda samozřejmě, ale ty vole, já jsem přešel dvě rány, kámo. Hodně vychytaný ty HPčka, 100 mega HPček, to je všechno, co potřebuješ. Hezký, moc hezký, dobré. No, tím pádem, tady tohleto myslím, pravoučice taky myslím není úplně těžká. Nebo myslím, že tam je jako o pár desetinek víc, větší šance než na toho, než na to zatím živou armádu. Takže teoreticky bychom to mohli na V45 se rozbalit už na drunk streamu, pokud teda bude drunk stream 22. prosince, jak plánuji. To by bylo fajn, protože mi zároveň aj dojede, nebo jakoby budu mít splachování, takže budu mít o jednu auru víc, to by bylo úplně ideální. Být do tohle ten level 502, krásně. Po expenej jak svině, ty vole. Vychází to, lícuje to. Jinak si myslím, že na Velikonoce budu protáčet už itemy na S15, protože teďka jak nám ty nový pozemka dali několik levelů navíc, tak už budu mít tisícovkový plus itemy příště. Ale není to úplně jistý, ještě to musím fakt checknout. Ne kámo, Nightmarisku, sorry, ale nehodlám vyspávat kocovinu na štědrý den. Buď bude 22. A kdyby v té době ještě nebyl, legendární podzemko, anebo byly nějaký potíže s internetem, tak by bylo třeba 27. až ten drunk stream 2 miliony, ty židopaka bro. Nejsem na cestě do Brna, ale mám toho jo jasně, chápu, no to je prostě jasně. Máš nějaký předtermín už zaregistrovaný? Jo, to je klasika no, 12. 13. týden, ty jsou nejhorší. Hele, ty velikonoční, kámo, zatím oba dva vánoční drunk streamy byly úplně fakt jako super, že jsme si to mega užili, byla to mega prdel. A obě dva velikonoční drunk streamy byly totální ostuda. Jednou se ségrou a v té vidní posledně to bylo jako naprostá ostuda. Takže já velikonočnímu drunk streamu nejsem úplně nakloněn. Hlavně to bude v momentě, kdy já budu psát diplomku, takže nevím, jak tam budu časově. Ale myslím si, že aktuálně je vhodné fokusovat se na ten vánoční. Ten bude echt. Doufám, že jste všichni viděli, co jsem si pro vás co jsem si pro sebe nachystal na ten vánoční drunk stream, protože rozhodně mi druhý den nebude dobře, to vám můžu říct rovnou. To je jako jistota. Jo, vlastně ty spěl se mnou, co? No, byli to docela dobrý brikule. To byla největší kámo kravina, jakou jsem mohl udělat, kámo. Panákovat 40% ořechovku za 200, vole. A ten Jakub, vole. Vole, no fakt kámo, panák za 5 minut, to bylo během hodiny a půl čaputo. Čaputo jak slovenská prezidentka, vole. Oh. No vidíš to, ježiši, jak krásně jsme dneska poexpili. Neskutečný. Show me. Kámo. Moc dobrý. Já taky budu mít jeden, možná dva, jestli budu mít dva, tak to bude totální peklo teďka, kámo, tak Kunigunda, okej, okay. A opět jsem já vyrážil kritikama, nice. Taky budu mít minimálně jeden, no, pokud budu mít dva, tak to bude hrozný peklo, protože do toho ještě zápočty samozřejmě a tak, takže. Okej, okay. No a pak tady máme, Battle Maga, který jednak má svůj mocný fireball a druhak má, vole, o 300 milionů HPček víc než ta zatím živá armáda, navíc tady určitě nehrozí, že bych přežil dvě rány. Tak to bude super, kámo. To zvládám tak na level 520, pokud teda nebudu vylepšovat výdrž. To bude skvělý. OK? Tím pádem za tři dny
level 499 a něco, no a těch tu 1,2 miliard expů úplně krásně stíhnu za těch 15 dnů cca. A potom teda... A pozor, ještě questík si dáme, krásně ještě za expy. A potom teda legendární Dunk už na Drunk streamu 22. Pecka. Teda pokud bude, já doufám, že to spustí už tehdy, než v pátek 23. To by mě úplně zabili a zničili plány. Super, tak to je super, OK? Takže z herní stránky dneska všechno, na tu S15 asi prdím. No možná můžeme ještě třeba, jo, můžeme vyzvednout rozhodně drahokamec a můžeme možná zainvestovat z toho houbiček na protáčení hodin, ale jakože to bude rychlovka, velmi rychlovka. Jako jo, N3 přesáhl, ale stálo to za to. Tady těch 600 milionů expů bylo vyloženě to, co mě dělilo od toho, abych dal level 500 před začátkem legendárního podzemka. Tím pádem level 502 díky Dojo hrdinu. Takže já jsem spokojený. I za tu investici to stálo určitě, 100%. Budu mít prostě o 3 levely vyšší itemy hnedka od začátku a v podstatě během celého toho legendárního podzemka budu mít stejnou VC auru a stejný level, takže... No vlastně pak se mi jakoby přičte jeden level z toho kalendáře nakonec, ale jako to už je jedno. No jako, myslím si, že bude docela zostuzení na Vánoce, jediný co mě o tom může zachránit je ségra, protože jinak to bude fakt peklo, no. Na rozebrání, berem vole. Tak dáme ještě, zaokrouhlíme to na těch 3900, když už jsme to odokrouhlili z 4000. A bre, pojď ještě jedny stovkový hodiny, mám jich málo, desítkový, dobrý. Taky beru, krása, no krásná. Oh, a ještě na závěr takhle okřídle nějak za goldy, easy. Mám ho jenom na rok a půl. hodně easy. Dobrá tedy, jinak mám teďka na S15 už moment, inteligenci furt stejnou, už 40 000 výdrže, takže přibližně kolem 50 000 základů výdrže bych měl zdolat Arese a velmi brzo potom i Abavuva, Shakese a Poseidona, takže i na S15 se bude konečně nějaký content zdolávání reálně zajímavých podzemí, ale pár chvíl to ještě bude trvat. No. Jenom když seš houbař a prostě je pro tebe lepší si to odklikat zaraz. Jakoby není tam žádná výhoda herní, je to prostě akorát mnohem pohodlnější, no. Ale rozhodně ne jako free to play. A jo, tak si jich protoč třeba 500. Většinou platí, že za 100 hub máš 500 hodin, takže těch 500 si klidně protoč a je to mnohem pohodlnější. Nemusíš jako celou touhu jet za hodiny, ale když prostě přijdeš z práce, je 10 večer a chybí těši 200 touhy, tak je fajn to mít. Hlavně o eventech, když chceš jet. Jo, Hesegra to určitě potahá, to já právě na něm spolíhám, no. Enter, ne, nevyplatí se ti, nebo jako... Jako vždycky se ti vyplatí s ohledem na to, že ti bude padat víc legendárních gemů, ale legendární itemy vyloženě jakoby pro tebe se za ty houby nevyplatí. Ale jestli chceš nějak, bylo by možná fajn si třeba udělat třeba 4-5 ranů, to znamená investovat, nevím, 300 houbiček možná, abys měl prostě nějaký šance na padání těch legendárních gemů, no. Jako snažím se být houbař, ale jen když jsem 1%, tak jsem houbař. No tak tím pádem bych to moc nehrotil s těma hodinama, vzal bych si třeba těch 500 hodin. A normálně přes týden pojedeš 120 touhy normálně po staru, bez hodin a o víkendu, když ti zbyde nějaká touha večer, tak si ho doklikáš, abys u toho nemusel smrdět prostě do půlnoci. Od kdy tam, kdy pomocníci jsou... Nejsou? Nejsou? Možná musíš refreshnout, pokud zrovna udělal level, ale nejsou o level nižší. No, prodáš ty věci introvertní zmrde za dvojnásobek goldu. A na začátku serveru vám to vlastně
unlockuje ty svitky, protože na začátku serveru svitky nemáte a musíte jakoby dohromady na serveru musíte hodit 10 000 itemů, aby vám za každý svitek, takže dohromady 90 000 itemů. OK, takže já vám děkuji za to, že jste se přišli podívat na dnešní stream z herního, z herní části, je to všechno. Jako rozhodně jsme jeli nad plán, ty dvě podzemka, úplně pecka. Takže od 22. doufám bude legendární podzemko, kde to samozřejmě roztočíme ve velkým. 22. plánuju drunk stream, pokud by náhodou nebylo legendární podzemko, tak se domluvíme jinak. Každopádně věřím, že bude. A co se týče kontentu do té doby, tak bohužel, fakt jak jsem už tady několikrát říkal, teďka budu dva a půl týdne totálně vytížený, absolutně. Takže to bude fakt na prd. Nevím, a navíc k tomu jsem úplně bez kontentu, takže z Shake se možná nic nebude celý ty dva týdny, ani stream, protože fakt ani jedno pozemko už teďka nedám, nic prostě, takže by playa něco přidala nebo byl nějaký special event a možná bude, nebo takhle, určitě plánuju video z Altairy, kde bych zhrnul takový ty základní mechaniky a takový to, jak hrát v kostce Altairu co nejefektivněji, ale to asi budu točit zase až třeba 21. prosince, prostě až potom před termínu, který mám 20. Takže je fakt dost možný, že teďka dva týdny se neuvidíme a neuslyšíme, vím, že je to na houby, ale content, škola, prostě mám a potřebuji opravit to auto, takže mám víc věcí, na které se teďka musím fokusovat. Každopádně na Vánoce teda 22. drunk stream, 27. 28. budou dlouhý streamy z legendárního pozemka a ideálně ještě mezi 23. a 26. bych taky ještě to nějak vyplnil. Můžeme si dát stream na štědrý den dopoledne. uvidíme, jak se na to bude tvářit. Jak se na to bude tvářit rodinka, není to asi úplně ideální, ale možná bychom klidně mohli třeba na hodinku to zapnout a popřát si všechno. Merry Christmas. Mám bych díky, že jsi tady byl, měj se hezky. Hezký zbytek víkendu, hezký zbytek večera, úspěšný týden přeji. Jo, už to máš upravené, jak si refreshnul postavu, ale předtím si... OK, tak, to je prostě jaká zase zpomalená hra. Měl jsem v plánu tak 500 hub na nálepky, no tak tím pádem si myslím... Hele, tak jakoby ty itemy klidně vyměň, ale pokud bys chtěl vyložený jakoby full item, nebo třeba 8 až 9 itemů, tak se to vyplatí třeba od levelu 370, 380, prostě v momentě, kdy přestaneš dělat jakoby tak pravidelně ty podzemka. Ale to je fakt, 380 se vyplatí do toho třeba 1000 houbiček, aby jsme měli třeba 7 itemů, a tak od levelu třeba 400, jakmile svičneš na goldy, od levelu 430, 435 se v podstatě vyplatí, pokud jako si to můžeš dovolit, tak si vytočit třeba těch 8 z 9 itemů. Většinou je hrozný oser hrát ten poslední item, takže 8 z 9, pokud ti zrovna nechybí zbraň, tak je v pohodě úplně. Ne, akorát mi teče voda, akorát mi teče chladící kapalina, dneska jsme to řešili, mám prasklou hadičku, takže pětistovka práce, nemělo by to být zase nějak extra drahý, no, ale je to prostě handicap, který se musí vyřešit. Dobrá, tak jo, mějte se krásně a zatím, čus.